Nínulko, tak jsem tady s těma mističkama, jdeme trhat rakitník. Jo, bezva, tak jdeme na to. Tak chytej, kterou chceš. Tudle tu. Já si jemu tudle. Já si to v tom rovnou upláchnu. Jasně. Milí přátelé, ahoj, tady je Vítek a Mína, šťastnilidé.cz. Často se nás ptáte, co nám roste na zahradě. A tady zrovna vidíte, dnešní video bude o tom, co nám roste aktuálně. A aktuálně už je nejvyšší čas sklidit nám rakitník, který už tady valem dozrává. Takže dnešní video bude o rakitníku. Jdeme sklízet! Zajímalo by mě, kolik z vás zná rakitník? Rakitník je totiž kyselá plodina, trošku i také trpká, má také trny a někomu se třeba ani nelíbí a většině lidem ani nechutná, takže by mě zajímalo, kolik lidí takový rakitník zná, v obchodech se to snad ani nepěstuje a jestli to vůbec někdo pěstuje na zahradě. Já ho znám. No, ty ho znáš, Víteček rakitník přímo miluje, ono takhle z obeskeře, mě to teda také moc nechutná. Ale vězte, přátelé, že rakitník je rostlina budoucnosti a je to opravdu vynikající, nabitá vitamínama plodina, takže určitě stojí za to jí pěstovat na zahradě. Rakitník je rostlina minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Když Víteček říká, že je to rostlina minulosti, tak ano, je to rostlina i minulosti, protože jsou dochované záznamy, že už před 2000 lety ve starém Řecku a Římě prý rakitník se s úspěchem používal. Za války se prý přímo v polních podmínkách s tím rakitníkem léčila zranění. Vojáci Alexandra Makedonského prý rakitník používali pro obnovení sil vlastních a také pro obnovení sil svých koní. A taky pro obnovení sil nepřítele, aby měli s kým bojovat. Jo, nepřítele ho asi nedávali, ten rakitník prý dávali koňům, což mě překvapuje, protože rakitník je dost kyselý, tak nevím, jak ty koňové teda, jak jim chutná, ale i když viděla jsem koně jíst kyselá jabka, tak asi teda ten rakitník také spuclej. A představte si, že ten rakitník se latinsky jmenuje hypofae, nebo tak něco, a hypos je kůň a to faes je lesk, takže když přidávali ten rakitník těm koňům, tak si jim potom leskla srst a proto teda ten rakitník dostal takovéhle pěkné jméno. Tak třeba se nám taky potom poleskne srst, až ho budeme papat. A já se po něm cítím jako u hřebeček. Rozsáhlé plochy tady toho rakitníku prý jsou v Asii, kde se mu přezdívá sibirský zázrak a nebo také citroník severu. A ještě si chtěla říct, že Rusáci nebo Sověti dělali ty odrůdy rakitníku. Aha. A poznáte podle toho, že tam vždycky je Aja, Botaničeskaja, Vorobjevskaja, Zalotočestvaja, Oranževaja, Jantarnaja, Slunečnaja a tak dále. A Japonci taky, myslím, že no, jsme to. Ano, my jsme četli takovou skvělou knížku o rakitníku, kde právě bylo napsané, že dřív teda v tom Sovětském svazu se hodně tomu věnovali, vyšlechtili spousty odrůd, některé teda beztrné, některé, které dozrávají dřív, některé později. A jsou na to specialisti, jinak ten rakitník se pěstuje i v Německu, pěstuje se v Tibetu, pěstuje se různě po Evropě, ale hlavně teda v té Asii, tam má to své původní stanoviště. A jak jsem se dozvěděla z knížky, což mě teda překvapilo, myslela jsem si, že ten rakitník to je takový spíš kaktus, který má rád sucho, tak jsem se dozvěděla, že on má rád mokro a že roste teda při březích řek a má rád vlhko naopak, tak to mě překvapilo. A také, že se ten rakitník vysazuje nejenom do parku jako okrasná rostlina, ale také, že se vysazuje na břehy jako proti té erozi, aby tam nepadala ta půda, takže se tím vysazují ty břehy. No a asi to teda i zobu ptáci, takže je to univerzální rostlina, výborná, která je teda skvělá pro zdraví lidí i zvířat. A já bych řekl, že je odolnej a nenáročnej, protože mě ještě žádný rakitník jako nechcípnul. Což se o ostatních rostlinách nedá říct. Akorát se stalo, že neplodil a to bylo tím, že jsem neměl samečka, protože já jsem nevěděl, že musí být rakitník dva, sameček a samička. Tak dokud jsem měl jenom jednoho rakitníka, tak jsem se plodu nedočkal. Mm-hmm. Tak to je jedna z nejdůležitějších informací, které potřebujete vědět o rakitníku, aha, že na rakitník, stejně jako na sex, potřebujete dva, aha, rozdílného pohlaví, aby to bylo jako fakt ono. Takže my tady máme teda samičku, jak vidíte, ta nám tady plodí, pak tady máme jednoho samečka,
který neplodí, kterého poznáte jenom podle takových bobulek, ten je tady jenom na okrasu a pomáhá teda těm samičkám, aby se nám tady okotili. Máme tady odrůd kolik vítečku? Tři? Tři, no. Tři, tak tady máme tuhle tu krásnou, to je co? To je ta Voroběvskaja. To je botaničeskaja. Botaničeskaja. Támhle ten stromeček vedle, to je Voroběvskaja. To je Voroběvskaja. Mhm, ta má plodů míň. A tady máme ještě jednu, která teda je také obsypaná, ale ta má plody ještě světlejší, takže to dozraje později. Jak se jmenuje tady ta vítečku? To popletli v prodejně a psali, že je to samec, tak to je samičeskaja. Aha, tak tady tu rostlinu jsme koupili, bylo na ní napsáno samec a jak vidíte, tak samec teda krásně plodí, takže odrůdu neznáme. Pokud by se díval nějaký odborník a poznal podle těchto plodů nebo podle listů, co by to mohlo být, tak budeme rádi za komentář. Jinak ještě teda jsem chtěla říct, že tenhle ten rakitník je úplně vitaminová bomba, obsahuje snad celou abecedu vitaminů, obsahuje Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko, F nevím, jestli vůbec existuje, je tam vitamin P, jsou tam nějaké flavonoidy, a jsem si tady napsala tahák, protože bych si to nepamatovala, a jsou tam kumaríny, bioflavonoidy, vitamin P, je tam rutín, serotonin, kumariny, třísloviny, minerální látky taky, jsou tam úplně všechny, snad celá periodická tabulka prvků, má to železo, mangan, draslík, síru, vápník a všechno možné ještě další, co ani neznám za prvky. Takže my teď naleníme, pozbíráme rakitník a je to naše úplně první sklizeň velká, loni jsme, my ty stromečky máme kolik, asi 3 roky? Já bych řekl, první sklizeň, která stála za to. No, takhle. Stojí za to. Ano, protože ty stromečky máme asi 2-3 roky a oni prý plodí až takový 3., 4. rok. Nám se teda už teď poštěstilo a tak máme radost. Moc toho není, ale alespoň teda něco. Tak pozbíráme to, zvážíme to a uvidíme. A já bych ještě divákům řekl, proč to tak šlechtěj. No, to by oni to chtějí, aby to mělo velký koule. A, jasně, no. Aby to nepíchalo. Aha. A aby ty koule se daly z toho snadno očesat. Ano. Protože oni jsou různý, až mně přijde zoufalý způsoby česání. Například, že uštípnou ty větve, pak to dají do mrazáku, ono to zmrzne, pak s tím fláknou, ono ty kuličky z toho vypadají. Jo? Tak to je jeden způsob. My použijeme způsob prosté trhání, protože toho máme málo. A tento keř botanika, botaničeská, ten prý byl vyšlechtěn, že nemá trny, takže když to trháte, takže se nepopícháte. Ale mohu říct, že on trny má. A druhá věc, prý se dá sklízet oklepem. Takže vy si pod to dáte prostěradlo, na stromek zaklepete a ono to by mělo spadnout. Ale v tomto množství to dělat nebudeme zbytečně, aby jsme ten stromek jako mlátili. Jo. Ještě je tu taková zajímavost, že ten vitamin C v těch plodech prý kolísá. A to v Asii třeba 200 mg v těch plodech a v Alpách prý 800 a více. Tak to mě překvapuje. A tak je tady ještě jedna důležitá věc, že vitamin C prý se uchovává dobře i v těch produktech, protože v plodech není přítomná askorbináza, což je enzym, který rozkládá kyselinu askorbovou, tedy vitamin C. Tak to je super vítečku. To je super, akorát, že já ho s ním ještě dřív, než stihne tohle. Stihne zpamatovat, víš? Vypařit. Se jmenech toho rakitníku je prý i spousta oleje, který je teda úžasně výživný a také léčivý. A my tady teď přemýšlíme, jak z těch semínek ten olej dostat. Takže zatím máme různé typy a nápady, tak ještě uvidíme. Aby jsme ho nevykadili, víš? Jo. Právě, to by byla věčná škoda. To by byla věčná škoda. A ještě jsem se dočetla, že ty rostliny mají mělký ten kořenový systém, takže to je taky překvapilo, že taková velká mohutná rostlina mělce prý koření, je potřeba to tady teda odplevelit, což my teda taky zanedbáváme. Hele, tady už tady něco. A ta rostlina prý takhle těma šlahonkama potom se množí a tady často můžete najít různé odkopky. My už jsme si něco odkopali, viď, vítečku? Ano, Míňulko, už tamhle máme 2 odkopky za rohem. Jo, tak já vám ukážu. Tady máme u slepic už oddělky, odkopky. Tady jedna malinkatá rostlinka. Vidíte, že se to pěkně množí. A tady už je takový pěkný stromeček větší.
tak konec povídání. Teorii jsme si řekli a vrháme se teda do praxe, jdu pomáhat Vítečkovi a sbíráme. Jsem zvědavá, kolik z té rostlinky se nám podaří sklidit plodů. Je, Vítečku, my máme švestky. Hele, teď tady koukám. No vidíš. Tak přátelé, vy, kdo se ptáte, co nám roste na zahradě, tak vězte, že máme i 3 švestky. Ani jsme o tom nevěděli do dneška. Ani jsme to nevěděli, že tu máme 3 švestky. Nám tady 4-5, tamhle další. Nám tady na jaře většinou zmrzne všechno, takže ovocem se moc vytahovat nemůžeme, to je vždycky sázka do loterie. A jakmile je jeden den zima, my jsme tady takové spíš mrazové kotlině, že jakmile to mrzne na jaře, tak máme smůlu celý rok. Ale něco tady letos je, něco přežilo, jablíčka, švestičky, to tady bude. A že by mě zajímalo, kolik z toho rakitníku se nám podaří sklidit z té jedné rostliny. Vítečko, kolik typuješ? 3 kila. 3 kila. Tak já taky. Tak jdeme na to. Musíš typnout víc nebo víc, jo. Aby tak já typuju. Dobře, tak 2,850. 2 kilo víc musíš. Dobře, tak 3 kila 200. Budeš si u toho zpívat. A co si budou to zpívat? Na Kavkazi je z gara, pat garaj dalinka. No když ruský rakitník, tak ruské písně, ne? Jo, to víš, jo. Sibirský zázrak. Zázrak už tam máme jeden u plotu. Sibirský, a který? No, tam ten zázrak. Ten živý plot. Jo, živý plot, jelm sibirský. Aha, to je taky ze Sibiře. To je taky zázrak nějaký. Jelm sibirský. Přátelé, těšte se. Jedno z následujících videí bude o jelmu sibirském, na který se dlouho ptáte. Daří se mu dobře, brzy uvidíte. Au. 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 A proč filmuješ moje vytrénované ruce? No, aby bylo vidět, jak těžko nebo lehko se to trhá. Tady to zrovna jde blbě. Já jsem to tady jako... Ty to trháš teda po několika? Ne, netrhám, já to trhám teďko po jedný, ale tady víš, je blbej přístup. Já to trhám po jedný, ale tady je to prostě blbě. Jo. Možná by to bylo dobrý tím řebenem. Řebenem, vy? Co, zkusíme to? Já si jdu pro řeben. Dobře. Už letím! Nevíte, že kde učesat rakitník? Tak, to je můj výrobek tohleto. Ukáž, jaký? To vyráběl Víteček, pěkný dřevínek, dřevěný. Tak já ho nepoužívám. Já ho používám, ten, co jsi mi z lásky věnoval. Jo, já ho nepoužívám, ale tak to zkusíme. Jo. Ono se to dělá na zem, se to dává. Aha. A... Zkusíme to, jestli to vůbec jde. No. No, ono to má mít široký ty hřady. No, jako, možná kdybychom si sem dali to prostě radlo, tak by to šlo, protože ono je to šikovnější. Nebo to víš to co? Hele, vidličkou, kdybychom to dělali. Vidličkou. Jakože ono to fakt jde z toho strhat, aniž by se to rozmačkalo. No, teď jsem ho rozmačkal. Ale jinak když jako... Kdyby to mělo širší když ty, no. Když to chytře šik... Ale abychom nezničili ty větvičky. My jsme nepodrápali, nezničili, nerozlámali ty větve. No, tak no. Jako je to alternativa. Budem tomu říkat alternativa. No, já teda radši budu dělat rukou. Jo. Jo. No, tak je to takový jako... Pokus to jde. Je to pokus, no. Tak jo. Tak. Tak už si to drž sám, já jdu pokračovat. Promiň, kámo, trochu jsem tě očesal. Ale proč se říká česat? Protože se češe prostě, víš? Ano, když jsou i česáčky, taky ty na brosku, je to máš takhle, že to dáš nahoru a tam to češeš. Tak jako, asi to nechám prstama. Tak já teda jsem se ráda podívala na to, jak to jde hřebenem, ale taky. Radši to očešu prstíkama zase. Jo, Já taky. A naše chytré slepičky už jsou tady. Zjistili, že tady Víteček hází ty rakitníky, nebo že mám to tady opadává. Já jsem chtěl říct, že rakitník má jednu vlastnost, že chutná slepicím. Takže pokud chcete, aby vám slepice zobaly z ruky, vemte si rakitník a oni vám budou zobat z ruky. Ty jsi můj mazlíček. Tak. Ještě chceš? No. A chutná nejen slepicím i kohoutům. Jo.
A pokud byste chtěli takového krásného kohoutka, počkejte si na příští video, ve kterém budeme rozdávat nebo prodávat kohoutky. Případně už teď můžete projevit zájem a pod video napíšeme, jestli ještě kohoutky máme nebo nemáme. Jsou to kohoutci zlatí, čestí, kropenatí a takhle vypadají. A jsou zdrobnělí, jsou maličký. A jsou zdrobnělí, no. Je to kohoutek pro radost. Ještě máme nějaký kohoutky a pokud do příštího videa ještě je budeme mít, tak potom je začneme rozdávat a prodávat. Do dobrých rukou. ty jsi fajn, viď? No. Všechny slepičky a kohoutky a máme ochočené. Hop. Tak se taky, no. Hop. Hop. Tady tu ohrádku jsme pro mě dělali, když byly ještě miminka. Takhle nám vyrostly. Nechali jsme jim to tady, oni to využívají jako hřady. Pojď ty. A jak si tady postaví všechny vedle sebe, tak je to fakt hezký. Hop. No, tady je dobrota. Pojďte všichni. Hele, pozor, ona mi zjistí za chvíli tamhle, jak mám tu misku, už tam čumí. Skočí na to, ne, schodí mi to všechno. Zjistí, ona na to kouká, já ji vidím. No, ale oni tam na to. Ona tam skočí a schodí to. Tak se jí věnuj. Jo, tak jdu na to onem. Protože už tady na to čumáku je. Že tam vleze, no fakt tam vleze, hele. Koukněte se na ní. Informace o prodeji kohoutků uvedeme pod video a pokud už kohoutci nebudou, tak tam napíšeme, že kohoutci už nejsou. No pojď sem, ty lumpe. No pojď sem ke mně, ty lumpe. No pojď sem. No ty jsi mu krasavec. No to víš, jo. Chytím tě. No pojď sem, ty lumpe. No pojď sem, ty jsi můj, viď. No pojď sem. Vy jste zlatička naše. No pojď sem. Krotitel slepic. Ty jsi můj mazlík, viď. To je mazlinka tohle. No, tohle ten. Hop. A můj je tady ten mazlíček. Tady ten. A sbírat rakitníků jsem nám tady zvrtnul v zábavu se slepičkami. Jak somrujou. No ty jsi naše, vy. To víš, jo, ty naše. Na. No pojď. Pak to dostaneš ty. Vítečku, máš tady hladové zástupy. Já vím, ale oni jsou bezedné, taky ty zástupy. Pojďte. Ty taky. No. Ty taky. Taky dostaneš dvě. No. No, daj. Jdi naše, víš, no. Tak. Hop. Hop. A konec, holky. Co ty lumpíno? Už na to přišel. Ty lumpíno, já tě vidím. A ještě jsem chtěla říct, že tady ten rakitník je univerzální rostlina. Nemusíme trhat jenom ty plody, ale používají se na léčení nebo na doplnění vitaminů. To tady musím sebrat tomu kohoutovi, nebo jim to zežere. Používají se z toho rakitníku úplně všechny části, na rozdíl od jiných rostlin. Třeba takový akát, ten je komplet celý jedovatý a jediné, co se z něho dá použít, jsou květy. Tak tady ten rakitník, ten je naopak úplně celý jedlý, můžeme trhat nejenom ty plody, můžeme použít listy, používá se i ta kůra, používá se celé dřevo, používají se kořeny, používají se ty květní pupeny, květy, no prostě úplně komplet celý je léčivý. Jo. Akorát, když použijete kořeny, tak potom už vám neroste, protože jste mu sebrali kořeny. No, ale tak můžeme použít asi ty kořeny, třeba ty výmlatky, které tady se tady množí a které by třeba lidi nechtěli. Když aby někdo nevykopal strom a úplně celý, použil by kořeny a jasně. Tak by se divil, že mu neroste. Hmm. Já ty kořeny nerada používám u rostlin všeobecně a pokud se dá teda použít se stejným úspěchem ten plot, má to stejné obsahové látky, tak pak bych teda radši použila to, co nám ta rostlina věnuje. To je úplně nejlepší, že?
Tak co, Vítečku, ještě trháme? Tak asi, aby jsme tady nebyli do zítra, tak si myslím, že tohle by mohlo stačit, ty dvě mističky. No, já mám taky něco málo. Budeme to zpracovat a uvidíme, jak se to zpracuje. Aha. A řekněme, že tady je ještě tak jednou tolik, že toho tady je. Tak jo, tak zkusíme, co se s tím dá udělat. Tak něco málo máme natrháno a jdeme to zpracovat. Tak co s tím? Já to opláchnu a tady vyberu to, co vyplave. Mhm. A zároveň dolů propadne to, co neplave. Jo. A zatímco Víteček si tady hraje s rakitníkem, tak bych vám chtěla ukázat tuhle skvělou knížku, která se jmenuje Rakitník, řešitlákový rostlina budoucnosti. A je to úplně skvělá knížečka a asi nejlepší. My jsme ji dostali jako dárek, už ji máme komplet přečtenou a je tam teda úplně všechno. A tady dokonce na zadní straně jsou ty léčivé účinky rakitníku, plody a dužina. Mají biostimulační účinky při všech druzích nachlazení, na bolest hlavy, stres, pracovní a sportovní zátěž. A po infekčních chorobách, chirurgických zákrocích, na stimulaci zažívání, na žaludek, zlepšení paměti, koncentrace a pak i olej rakitníku, co všechno dokáže udělat. A máte tady potom i recepty a vidíte, že z rakitníku se dá udělat všechno možné. A dá se z ní udělat šťáva, marmeláda, syrup, dá se to namixovat, želé, džemno, prostě všechno možné, dokonce masti nějaké hojivé, protože je to i na pokožku výborný, na spálení, než jsem se dočetla, nebo na hojení rán, med, tablety, extrakt. No přátelé, tady to je. Tady v té knížce jsou teda i nějaké ty odrůdy popsané, je tady obrázková příloha, hele, tady vidím, že to tak vypadá, píše se tady Novost Altaja a vypadá to jako ten náš nedozrálej takovej. Tak možná máme Novost Altaja, ani o tom nevíme. Tady vidíme Zolotý počátek, Maslíčnaja, Vitamínaja a to jsou právě ty odrůdy, o kterých jsme vám říkali, Oranžovaja, Jantarnaja, je to tady. A je tady teda spousta informací, další zpracování, škůdci, jak to pěstovat. Parádní knížka. A já si udělám trošku reklamu, pokud byste chtěli, tak tuto knížečku si můžete objednat i v našem e-shopu. Tak co? Kolik první várka 704 a to ještě není všechno. Až 300. 230. 300. 300, no. Takže teď to máme kilo. Tak. No a já tam mám trošku, no tak nakonec teda možná to ty 2 kila budou z té rostliny. Jo. Tak my jsme pozbírali z naší mladičké rostliny nějaké to kilko, ještě to kilko tam bude, ale prý z dospělé rostliny se dá pozbírat 15 a někdy dokonce i 30 kilo těch plodů. No tak se těšíme za 10 let, co nám předvede. Ale rostlina prý se dožívá skoro 100 let, nebo 80 až 100 let a plodí teda nějakých jenom 20 nebo 30, teď nevím přesně, to se tam dočteme v té chytré knížce. My jsme taky uvažovali, co s tím tady podnikneme, četli jsme si tady všechny ty varianty, všechny ty recepty. Jednak můžete ten rakitník dát, nasypat do skleničky, procukrovat, dát do lednice a můžete si to usušit jen tak, pak si to dávat do čaje, můžete si to nadrtit, nasušit, ale nám z toho nechutnají ta semínka, sušený rakitník do čaje tady potom nikdo nechtěl pít z nás dvou, takže nám to tady zbylo. A tak jsme se rozhodli, že nejlepší varianta bude, když si z toho uděláme teda čerstvou šťávu, kterou si dáme do lednice, ani to nebudeme sterilovat, protože toho je malinko a budeme si to tady popíjet, vždycky si dáme trošičku do vody a to bude asi nejlepší. Jinak když to odšťavníme, chtěl si něco říct, můžu já ještě? Já si tu šťávu zmrazím do mrazáku na kostičky. Aha, no tak to je taky super nápad. A ještě jsem chtěla říct, že když se to ušťavní a bude to hodně, tak potom z té šťávy se dá teda udělat následně i syrup, dá se do toho dát cukr, dá se z toho udělat ta marmeláda a žele, takže si myslíme, že ta šťáva z toho bude asi nejideálnější varianta zatím. Tak já teda jdu rovnou na to. Nastavíme tady hroznové víno. A mě to tam. Tady, když vidíte tu krásnou oranžovou barvu, tak opravdu co vás napadne jako první, že karotenoidy to má určitě. Příště to nesmím dělat tak plně. To nesmíš. Nádhera. Ty kolik toho máme? No, půl litru asi. Paráda. Tak pokračujeme.
Tak, ještě pokračujeme trošku. Tak, a máme tady poslední várku, tak jestli se nám to tam ještě vyjde. Jen to tak, ještě malinko zbylo. Tak, milí přátelé, vidíte to sami, z asi kila, nebo kolik to bylo přesně? Z kila 30. Z kila 30 jsme dostali takovouhle krásnou plnou šťavku, tohle nádherné raktníkové šťávy. Vitaminová bomba na celou zimu. Teda, pokud byste chtěli, aby vám to vydrželo na celou zimu, museli byste to asi nějak sterilovat. My to sterilovat nebudeme, protože to asi za chvíli vypijeme, vy. Vypijeme. Já jsem si koupil takovýhle pytlíčky igelitový a do toho to naleju a zkusím to zmrazit, protože mám ty kostičky, ale těch je tam asi 3x4, 12, takže tady toho bude víc. Mm-hmm. Tahle ta zmražená šťáva v těchto kostičkách je asi skvělá varianta do pití. Zmražený to můžete mít opravdu na celou zimu a pak si jenom do vody dáte kostičku a máte teda krásnou šťavku. No, ale na to padne možná litr toho rakitníku. Tak ještě dotrháme trochu. To víš, jo, klidně to tam dej všechno, jestli chceš, protože ještě máme na stromech, ještě máme dva stromky. Tak klidně si to tam dej. Dobrý, takže pozor. Tak dobrý, no, tak jo. Takhle ani jsme tam nedali celou, dali jsme tam jenom takhle trošku, třetinku. Jo, super. Krása. To mám na každý den. 4, 2, 4, 24, to mám na jeden měsíc dávku vitamínu. Super, paráda. Tak, milí přátelé, na zdraví, připijeme si tady rakitníkovou limonádou. Banda kohoutku nám tady do toho zpívá. Je to fakt výborný, na to, že ten rakitník je takový kyselý, tak když se to naředí s vodou, tak je to úplně lahoda osvěžující. To mi připomíná, že pojedeme brzy na minerálky. Jo. Budeme zase ochutnávat. A pokud jsme vás nalákali na tuto zdravou rostlinu, tak můžete se těšit na další naše video. Asi za 14 dní my pojedeme na rakitníkovou farmu, kde teda pěstují a zpracovávají ve velkém. To jsem chtěl říct právě, že tam uvidí, jak se to dělá ve velkým. Jako. A tam mají továrnu s několika zaměstnanci a vyrábí tam z toho bombony a šťávy a všechno možné. A lízátka takže, taky. Taky lízátka, no. Takže tam my se těšíme a doufáme, že se dozvíte a my, že se dozvíme nějaké další tipy třeba na to, jak ten rakitník pěstovat a co dalšího z toho vyrábět. Ano. Tak, to bylo dneska všechno. Dobrou chuť, pokud máte něco dobrého, bohatou úrodu, pokud právě něco sklízíte a těšíme se s vámi zase brzy na viděnou. Ahoj. Ahoj. Tak, na zdraví. Jo, já už jsem to vypil. Jo. A ještě by se z toho dala dělat zmrzlina. To si uděláme příště. Jo. Tak tě beru za slovo.